Čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska budu jezdit na endurku a nebudu na to sám. Dneska je tady se mnou Vojta Bláha. Čego. Čus. Jestli Vojtu neznáte, tak Vojta je jeden z nejlepších enduristů českej. Třeba na blinduru mi pěkně nakopal řiď. Takže dnešek bude dobrý, půjdeme se projet, uvidíme, co nás praští po cestě do nosu. Jdem na to. Hele, jako první místo jsme tady v Bráníku na pump tracku, takže tady se trošku rozjezdíme. Není to na endurku úplně ono, ale to nevadí, něco tady zkusíme vymyslet. A je tady takový jeden transfer, takový gap. A je to tady z téhle trati, z téhle části na tady tu druhou stranu. Tak dáme tomu nějaký pokus, jestli to na endurku bude. Na gap. Ty kráso. To byl technický skok. Jak víno. Ježiši! Oh! Já jsem totiž zabrzdil tý zakážci, ty vole. Dobrej lip slide, ty. Tak to necháme, hele. Ať to necháme. Nebudem to přehánět na prvním spotu. Na pump tracku jsem neuspěl. Jdem dál. Jedem. Jeď. Jdu. Počkej, převody, ježiš. A, šajze. Zergut. Zergut. Krása. Jsme tady u klasického malého step-upu. Už jsem tady jezdil několikrát, takže by bylo hřích nedát tady flip aspoň jeden. Bez toho nemůžeme odjet. To je takový géčka, že mi slítnul řetěz. Neuvěřitelný. Vojta není úplně na triky, je fakt závodník. Ale skrab umí libově, takže aspoň skrabíře nám tady ukáže. Jedeš? Jo. Jsem za tebou. Jo! Já ti nestačím. To je hrozný race. Jsem ti doma nestačil. Na to raceový tempo. Ty vole, hovno. Nepříjemné. Teď jsme u takového legendárního pražského výjezdu. Většinou se to jezdí tady okolo toho stromu a nahoru. A je to docela prudký a opravdu našláplí lidi jsou schopni to vyjet i rovnou nahoru. Takže to je chvilka pro Vojtu. Time to shine! Pojď! Dávej! Pěkná práce. To se zdala v pohodě. Kuba jde ukázat, že nejšestranější biker v České republice. Moc tomu nevěřím, kámo. Ne! Ne! Pojď ty vole, trialově. Jo, tak to jsem skončil výrazně dřív, než jsem si myslel teda.
Nic, no, tak... I ten povrch je zrádný. Jo, jo, a taky ty nohy slabý jsou zrádný. Ale tohle nechám tobě, to jakoby, s tím se umím smířit. Dobře, no, tak jsem vyhrál výjezd. Tak jo. Jsi tak přijít, bys měl přidat. Přidat? To si nemyslím, že bys měl přidávat. Wow, šredina. Tady je to teda hustý, ty vole. Ale mám tady takovou rychlou trialovou prověrku. Jsme tady u kolejí, dáváme pozor, vidíme, že to vidíme dost daleko, že sem nic nejde. Že první věc bude, jo, takže trénink probíhá, že první věc, dostat se přes ty koleje, tak aby ses nedotknul země. Země. No, takže jenom po koleji. Petr Kraus special. Zkusíme. Jdeš první? Jedu. Samozřejmě čím pomalejš, tím líp, jak si to trial žádá. Jo, takže to nemůžu přeskočit. Jako můžeš, ale je to trošku šmelo teda. Jo, dobře. Tak to už neklaplo teda. Trial official. Ježiši! Ale bez dotyku. Bez dotyku, ale pěkně jsi to nakrmil ten zadek teda. Jsem musel zamknout tlumič, abych to odpálil. Pěkný. Když už jsme u těch kolejí, by se mohli zkusit ještě jednu věc. Je tady klasická pěkná kolej s nájezdem. Tady by se mohli dát vyloženě soutěžní záležitost. Kdo dojede dál? Long ride contest. Rail ride. Kolik dáme třeba? 2 pokusy. Teď zase tady nejsme celý den. Jdem na to. Začínáme teda tady u stožáru. Hele, dobře, tak budeme počítat přední kolo, jo, teda. Tak přední kolo bylo tady. Tak já tady dávám kameň. Tak o 10 centiáků dál. No, tak možná o 20. Tak, o 20. Tak dobrý, tak je to tady. Hodně bídný výkony teda. Tak doufám, že teď to bude lepší. Teď to cítím, že to bude dobrý. Pojď. To vypadá nadějně. On má ale volný pedály. Je výhoda. Ale, no jo. Teď jedu, ale bojuju teda pěkně. Hele. Smažený třeboňský kapr. Tak dobré chutnání. Zdraví. Wir filmen. Filmen. Filmen sehr gut. Jedem. To bylo hodně zavřený, tyjo. Dobrý. Tohle je dobré, no. Tohle je pěkné. Tak čau. Ty vole, počkej! Ne! Tak to vůbec nedávám. Hele, ukaž mi nějaký speciální trik tvůj. Můj signature no-hander jízda pozadí. OK. Jinak to bych fakt chtěl umět a neumím to. A Vojta to dává jak nic.
Máš ještě něco? Já už moc ne. No, můžu tady přeskočit ten funbox jediný. Tak ho přeskoč. Tak já na zem. Na zem. Tak jo. Bomb to flat, takzvaně na tvrdku teda. Já jsem si říkal, že bych tady přes ten mega box mohl dát ještě pedal flip. Ale nemám chrániče, takže jestli to nedám, tak to bude asi nepříjemný. Úplně ty vole chycený ještě ve vzduchu. Protože jsem měl tak stažený půlky, že to radši nechceš jinak jakoby nedat. Nic no, tak jo. Asi všechno ne, končíme. Asi jo, bylo to super. Kvádle projížďka Prahou. Děkuji. Hele, a Vojta taky je občas docela aktivní na YouTube, takže v popisku vám dám odkaz na jeho kanál. Určitě to zkoukněte. A příště na enduro závodech máte novýho favorita, komu fandit. Čau. Tak jo, to už je fakt úplně všechno a já se budu těšit příště na viděnou. Mějte se pěkně. Čus!